Magore! No tak, chvilku počkejte, já si tady zapnu War Thunder. Scenary zkoušel, tady jsem si hrál s těma zeměma blbůstkama, co tady se si stáhnu na Twitch, ale očividně tohle nic z toho nefunguje. Jo, jasný. Skipperino. Kurva, Skype. Se to strašně seká. Toho jste lok. Heiser. Tak to vlastně nikdo neuslyší, to je jedno. A já se tady stáhnu takovouhle věcičku a to vůbec jako nevím, co to dělá. Apply. Co to jako to? No dashboard, ne, nastavení. Stream key. Aktualizace World Thunderu, se děláš srandu, ne? Jsem to měl zapnout předtím. Kolik? Preparing to patch. A myslím, že třeba uvolnili další tanky, ale to by jsem asi chtěl hodně, co? A se tady jenom hodím dashboard. God damn it, War Thunder. Mega, no to tu budeme ještě zítra. Což je Cromwell 5 a Valentine Mark 11 už jsou venku, no tak aspoň něco, ty. Tak to je super, ale Cromwell 5 je naprostej shite podle statu. Děkuji za informaci, kartofle. Dneska custom hudba nebude, protože mi to vypíná i na Twitchi, takže se na to vysedu a záznam tohoto půjde na ten... Záznam tohoto půjde na YouTube. Už jsem dlouho nic nedal. Ale má 75 mm s naprosto orgasmickým zvukem, jo? Tak to... To je hlavní. Hlavně, že to dobře zní. Už se připravuju na komet. Zajímá mě, kde bude další Ačko. Myslíte tu čtyřkovou obludu, co má věž z toho, z Kentána? Lion Devlin, to je kdo?
Jo, to je Denny, a. To ještě ne, teď jsem to teprve zapnul. Já vás pozvu, nebojte. Takže až se budeme jezdit Brity, no. Když teda mám co odemykat. Já ještě ani nemám Matildu, to je strašný. Ale ten Valentine, ten první, je fakt šajt. Jako je to strašně pomalý. Dobře, nerozstřílí vás to Ačko mobilní, ale i tak. Stačí jedna střela do toho skoroného průzoru tam vepředu na podvozku a jste mrtví. Hej, kartofu Leutnant, jak je na streamu? Teda na Steamu, no to bys neuhod. Bobby Ross, ty vole, jo. Hovno, já se tak přejmenu na War Thunderu. Na Bobbyho Rosse. A další stream si dáme The Joy of Tanking with Bobby Ross. Aha, to je geniální. Ty vole, hnedka po streamu si musím dělat toho avatara. Jako Obi-Wana Kenobiho, akorát místo ksichtu bude mít Poparose. A my a místo světelnýho meče štětec. Ty jo, to bude perfektní. Sakra, proč se to nechce pustit? Wurtundur. Wurtundur plus. Co já to prdel, ne? A proto. Could you not? Mě teď zase nepůjde zapnout, tak to CAčko včera. Ty ještě nemáš Crusader Mark 3? No zase tak o tolik si nepřišel, má to sice o 20 mm větší penetraci, má to jenom tři členy posádky a pochopitelně to střílí pomalejc. A nevím proč, co se mi líbí ten Crusader 3. Je ten typický Crusader, že jo, ten, jak ho všichni známe, třeba z Man of War Assault Squad a tak dál. Nazdar Bramburku, no jo, vidíš, Bramburky bych si mohl vzít. Měl v Tesku, ty za 20, velký, ty fakt ohromný pytle. A ne, nebudu se přežrávat. O, tak to pozor. Co pak dostanu za dnešní odměnu? Deset % booster. Ty vole. To je to prostě chceš. A jo. Já zapomněl, že jsem tohle z toho udělal. To počkejte, až budeme ve hře, to bude lepší. Jo, jak se to, Mr. Bombo. Žilok, Denny, Mr. Bombs, vás? Mr. Bombs, jasný. Mr. Bombs. Ti přidáme jako to, jako friend, ale vidím tě tady offline. No, nevadí. Prdele. Rule the fucking Britannia.
nazdar. Škod. Kde je Mr. Bombo? A... Denny. A sakra, kartofl už se sem nevejde. Ojoj. Crusader, Matilda, Cromwell. Když počkej, jaký je můj battle rating? 3-0, 2-7, 2-3, 3-0, 3-0. Jako zase takový rozdíl to není, ale víš co. A co Firefly, si děláš srandu, ne? Ježiš, ono tam pak má. Pane bože, jdeme týr jedna. Já ani nemám Matildu. I když teď jak na to koukám, tak to si radši vyzkoumám toho. Asi 4 km, 52 km to radši dám zkoumat toho Cromwella. Tady tyhle týry jedna, ne? Všichni. Až teda na tu Matildu sem tam, a on by tady chtěl ty vole s tím, s Fireflyem. To by se dostal pěkně na držku. Spoiler, a. Like I give a fuck. A Matilda má dobrý armor, a. Mr. Bomb si neser, nebo letíš. Aktivu booster. Abyste všichni dostali o 10% víc těch. Spoiler, Bobby umře, no. To ono. Ukáž, co tam máš. Valentina Cromwella, no. Kolik má to AC? 2, 2,7. Ten Armored Car si tam možná nech, ten má battle rating 2,7, ale tam ty jak mají 3,0. Tak aby jsme šli proti těm, co mají 4,0 potom věci. Já počkej, ten nedá se tady Game Options, Voice Chat. Push to talk, yes. Tak. A? Tak co to je, kurňa? Aha, jo. Voice chat, push to talk. Takhle. No, abyste mě slyšeli normálně ve hře, nemuseli jste čekat na stream. Takže to... Ano, to by šlo. Je na Gema počuť? Jo, je. Tak to tak ready. No, však. Jo, postup na Rýn. Moje oblíbená mapa. Pokud teda nehraju ty hry 4 za Němce. Spoiler, spoiler je spoiler. Mě tahle mapa celkem baví.
Tady počkej, jo, vlastně u tohle nemám ty lepší náboje. A já si pak všechny ty vyměním za ty, za ty jiný. Tak co, budeme mainstream nebo nebudeme mainstream? Já nebudu mainstream a nepojedu směrem na Kep rovnou, protože tam pojedou všichni. No nevypadá to glorious ten overlay. Já věřím, že je to přímo Wait skvostný. me, bitte. Ježiš, s tou Matildou bychom tady na tebe čekali až do další války. To je vedlejší. Tak a já jako vedoucí tank to samozřejmě dostanu jako první. Tady musíme udělat grosse flanking manévr. Pokud mě teda od někaj taky neflanknou. A tím to vypadá, že ne. Yeah. Ah, tamhle je nepřátelský. Kurva. Já už jsem ho nestih. Hahaha, nasrat Cromwella. Dobře, tak Mr. Bomb, si se ti omlouvám, že jsem ti křivdil, protože očividně si to mohl vzít. Když tady proti nám jezdí, no ale co se dá dělat? S Cromwellovou trojkou stretává, že je pancer 4G, takže je to úplně v pohodě. Ale Panzer 4G tady s tím Crusaderem trojkou úplně v pohodě prostřelím, takže za stolik mi to nevadí. Ale víš, no 75 a 80 mm pancíra, trocha ne. No dobře, jo, vlastně, tady je to Gčko vymodelovaný správně, já to furt beru z Man of War Assault Squad, kde Panzer 4G má 50 mm ze předu. Tu máš to správně, tu se na těba nepozře a už ti odletí. Hej, a jo, Tatra Klan, hohohoho. Ne! Te! Čura. Se musím naučit líp je střílet, ty, a oni mi vždycky odjedou. No, pěkně, loku, pěkně. Tady máte dalšího. A co levý flank, hoši? Neflankují nás tam? Vypadá to, že ne. Pacienty. Brdko.
Jo, tam bude dokonce americký tank OP. Hej, britský pancíř, pancíř. Hoši, bude pršet, lítaj nízko. Jo, vidím. Ricochet. Wow, vážně. 27 mm penetrace na půl kilometru, ale stejně s ním probije dopředu. To bych měl mít 30. To je nejsmrtelnější vozidlo v celém War Thunder. Koukám. Tak já si ho taky vemu v tom případě. O kurva. O kurva. Oni jsou na našem spawnu, hoši. Tak to mě z toho vynechte, já jdu pryč. No, to asi stihnem kepnout. A já jdu zkusit sundat tamhle ten bombardér. No jinak, pojď. Co si ho spawn campuju? Critical hit, hoří mu motor, tak spadni ty pičo. No, proto. Ano, hit. Hajzli. Dobře, nebudu si dělat srandu z německý protiletecký obrany, protože ty hoši to očividně neměli jednoduchý. Battle trophy, 2500. To abych se zbláznil. Tak ready, jdem zas. Já se tady jenom hodím do crew. Třeba vitality pro řidiče, to by se mohlo hodit. No tak co bych tam, kartofle, co bych tam dělal, když na našem tom spawnu seděl ten Valentine lepší, že jo? A toho bych neprobil ani kdybych se fakt hodně snažil.
Unexpected threat. Tak ale rychlejc. Aha, tak to Ačko mě mohlo v pohodě probít, protože ten pancíř na tom Crusaderu 3 je celkem šajt. Aha, Tunis, odsaď se všichni na seru do města. Pavel Vavříček je správný Říšan. Děkuji. Vážně, Denny, ta ruská hvězda a za Stalina na tom Valentinovi. Landlis, ne? Ti nám Landlis. Spolíhá se na to, že má soudruh Stalina před kapitalistickým strojem ochrání. Ježi Maria. Musíme doufat, že to stihneme kapnout včas, protože do města nikdo nejel, takže tudy se všichni přehrnou. Možno tam išel ještě celý jejich tým, to se mi párkrát stalo. No tak jo. Já jsem je tam jednou s Crusaderem dvojkou vzdoroval. Asi sejmul jsem asi čtyři, než mě potom toho sejmuli a projeli to tam. Guys, wait me, bitte. Tak si nemáš brát ten nejpomalejší tank. Matilde, pomal si já na můj obrat. Ano, hlavně musíme jít dopředu, ne tady to, ne tady zastavit a stvrdnout. Zpráva, 9. hodina. A už vidím, těsně minu. A dobrý, jsem za kamenem. A i tu je. Target undamaged a bugger off. Dostaňte ho!
A dorazil jsem, a to nemůže střílet a on odjel. Ale furt, furt je tu. Ale hovno. A jinak někdo asi je za nami. Za vami Crusader 2. Já u tohle ještě nemám Martinu, abych jim tam hodil. Loku, drž tam ten kraj, já tady jedu v oběd. Oj. Well, to jsem nesral. Nein. Jihad Fox? No, to jsem dlouho neviděl. No jo. Jo, bom si, teď jim to nandej s tím tvým Cromwellem. A pokud se ti podaří vyndat toho Valentina, tak ty Crusadery můžu rozstřílet já. Well, YOLO. Crusader 2, jo, tak jdu po něm. Ale tam jsou nějaký nepřátelský letadla, to by měla být moje priorita. A, že by jo, ten nalítává. God damn it, tref se už něčím. Je vážně tak daleko?
I can't hit shit. Tak ready. Zmrdá. A jo, kartoflu by si chtěl taky zahrát, tak asi bych měl jako vyhodit. Aaaa, moje uši. Tak dobře, jak po týden z té bitvy někoho vykopnu. Jo, toho, kdo bude mít nejmenší score z téhle skupiny, tak vykopnu. Pokud to samozřejmě nebudu já, pak to bude až ten druhej. Já, ale to nisko, to dlouho nebylo. Battle, kurňa. Tak. A jo, tyjo, no to je super. Tak já jdu směrem. Já jdu směrem k mostu, počká tady Achilles. Který debil má to trafil zozadu? No, u nás to nejsou tak hrozný tanky, podle toho, co bude jezdit u Němců a u Rusů. To je téčka samozřejmě. Jo, ale kartofle, když budeš hrát, tak kdo bude moderovat chat, ty jo? Já ho vystřídám potom jeho dňa. Okej. A jo, první téčko už je mrtvý, no tak to... Těch si tady užijem. Dalších 10 přijde. Jako takhle, abych tady s tím Cromwellem ho měl probít, ale víš co, je to War Thunder. Nezapomeň na to, že Cromwell bol je pribiler bokáře, jak to do... To je Crusader, sorry. Ještě lepší. Russia Thunder. 6 zásahov, 6 liberka, 3krát do boku, tečka, nič. A stihnu to za ten kopec, teda za ten kámen. Snad jo.
Driver, mrtvej. Ah, get wrecked. Pokud nás seriózně neobjedou loku, tak tady by se měl být v pohodě. Stačí, když to budeme blokovat, tuhle tu cestu. A tak ten Panzer 3 už asi tu, hej. To aspoň doufám. Jo, dobrý. Takže bysme se tam nakoukli to. Co jiné má můž zabít jako T-34? Asi to zkusíme přejít na druhou stranu a vejdeme jim dozad. Když jsme tady rozsekali ty tři tanky, co se měli. Tunk. No. Asi bych z tohohle mostu vypadl loku, protože tamhle v dálce letí letadlo přímo na nás. A koukám, že tady už lítají štuky. No, to je super. Panzer 4 je? Tady je Panzer 4 je? No super, teď to Ačko nás všechny prozradí, tam na ně začne střílet jak debil a oni se všichni otočí na nás. Tady můj tyhle sneaky. Sneaky manéfr. Oj, tak to přeci jenom byl tank. Ups. Trefil jsem mu loadera, škoda, že zrovna nepotřebovalo přebíjet. Opravuju se loku, tak ho tam zatím... Au. Oh. A, ještě ty bomby spadly na tebe, protože ty... Ty už jsi mrtvej, tobě už to nic udělat nemůže.
A sakra. Ah, fuck it, jolo. No tamhle zezadu na mě jel Panzer 3, tak to už nešlo. OK, mám Crusader 2. A Denny, jestli to píšeš, jo, píšeš to ty, to nemá cenu, ale on to nepochopí. Mě to baví. Jo, to je stejně jako prošli tady KV2, když to bylo, no, i když ta ti aspoň může ničit tanky, ale taky to nebylo určený na boj s jinýma tankama, no. Sorry, ještě raz, lebo jsem byl outstavnutý a potom to nepočujem. Takže proč je tady třeba KV2, že jo? Cost balance, kamret, you don't know. No ne, že by KV2 v reále byla užitočný tank, že ano. Myslíš, když se nerozbila nebo jim nedošel benzín? Alebo vodič nespalil převodovku. A, kašlu na to. A, tohle to jsme prohráli, no. Co si budem? Ale sranda, že se vždycky prehrál, když proti těbe stojí Sajus nerušíny. Já radši nic. OK, tak se majte, prenechal vám místo kartoflovi. Tak se hlavně připojí, kartofle. Au. Klidně se toho Cromwella nechte, dejte ready a jedem. Ať to nezdržujem. No, nech si to tak, jak to máš teď, kartofle, a nech to bejt. Ready. Sakra bomzy. Vážně, koho baví hrát tahle ta mapa, řekněte mi to. No, to mě za Němce bavilo taky, ale tak na třetím týru, protože na čtvrtém to už nemá cenu. No, Danny, you dodged the bullet. Alright.
Kursk, to už úplně cítím, jak moje mentální aktivita ustává. Ha, super, celý tým odsaď jede na kopec. Tak hrajeme za Británii, ne, Denny? Tak proč by tady nebyl Faráš? Myslím, že Mr. Bombs tě předběh už dávno. Já se tady proženu z kopce kolem těch paků 40, který dělají úplný hovno a pokusím se k ním dostat co nejblíž. Kartofle, celý levý flank spolíhá na tebe, protože tam doslova nikdo jiný není. Jak myslíte, že je to daleko? Geronimo! Ano, smůla, Denny. Najednou to je, jak kdyby všichni prostě někam zmizeli. Jo, mi ho vyžerte. Hajzli. Aha, tady je ten bug, jak mi ten kanon střílí dvakrát. Non-penetration. A srad. Anonymous? Je to, já se to budu muset hodit na větší, já to nedokážu přečíst.
boy. Prej tu máte nějaký štuk tady za tu mezí. Okay, takže tady všichni recht, jasný. Tak jako můžeme jít na A, viď, ale jako k čemu nám to bude, viď? No, ještě 3 nebo 4 žijou od nich. Tak ty budou asi tam zrovna dole. Jo, tohle z toho půjde na YouTube, protože tady nepouštím žádnou hudbu copyrightovanou. Ona i War Thunder hudba je dokonce někde to, je někde jenom licencovaná, že to není jejich vlastní, takže i hudbu ve War Thunder musím jít vypnout. To bylo ajíčko. Kvůli tomu jsem brzdil, jo. Ale docela dost jsem překvapený, že jsem ho sejmul na jednu ránu. Aj. No vlastně, ono mě to může zabít. Suka blíjat.
I když seženu hvězdu smrti v reálném měřítku, tak to jsou ty zásadní otázky, kterými by se měl zabývat. Oj, sukin syn. O, bože, co? Proč já se vůbec snažím, když je to téčko? Bombzy, dej mu! Oh. Jsem moc daleko na Artinu. Jak asi je to téčko, no. Ale jestli se dostanu nějak vedle něj překvapím ho, tak já mám teď střílet na někoho jiného, hele. Ne, že na ně začneš střílet bombsy a posereš to. Kde je sakra? A tamhle. No, target and damage. No, tak já jsem mrtvej. Bombu na tebe, ty hajzle, já už nemám body. To mi neříkejte, že to téčko má tak dobrý boční pancíř, aby ta střela neprobila. To se schválně musím kouknout. Byla to též 1942. No tak takhle nějak byl, no. A to zase nebyl zas tak moc daleko, aby jsem se... To se měl jakž takž prorazit, tohlensto. Když mám u toho, u Crusadera, to byla vlastně dvojka, když u něj mám, no, 80 mm. Plus minus, spíš minus. No, tam měla projít, ale stejně by ho to trefilo do motoru, on by se otočil a zabil mě. Denny, tak můžeš jít zpátky, jestli chceš. Ne, tohle jste, já jsem měl Crusader 2, ten má 40 mm kanon. Kdyby to byla Crusader 3, to už bych se divil. Gadžibub. Talent pulls.
A počkej, já se vlastně jmenuje jak ten Devlin nějaký. No, tak vejtíme, tak ale rychle. Já už jednu toho faráže. A Den ještě není v chatu. Tak ready já, ať to sype. A jestli to není Europa, aspoň že tak. Hlavně, že to není skoro Kursk. A my budeme na druhé straně toho města, no to je super. Dáme pak Němce, nevím, máte ostatní nějaký dobrý německý tanky? Jako já mám týry 3 a 4, ale jestli mají ostatní, že jo, aby jsme je nezatáhli do nějaký týr, třeba jako Butler Eating 5-7, aby jsme měli tygry a pantery. Nemůžeme jít skénit tygrami? Jo, tak jestli máš, tak to nemůžeš, jo. Já mám King Tigra a Panther F-ko až. Tak jako já jsem skončil s Henschelom, potom a to prestalo bavit chodit proti s M103, či které, jak se volá ta pičovina, co byla ještě vo Větname. Jo, tohle. No já jsem skončil taky u King Tigra jako háčko u Henschela a jen tak jsem se dopracoval na to, na ten Panther F. Porsche není King Tiger. No to je Prince Tiger, že jo, to vymyslel FIFA. To je Prince Tiger, protože... Taiwan China Tiger pri najlepšom. Prestřelili až tu kofu, ten čelný plán. Na veži. No tak i když nás to hodilo s Tigrama jedničkama proti to, že jo, proti vyšším týrům, tak Prince Tigra se v pohodě probili s Tigrem 1 prostě, naměříš to do věže a nazdar. Nevím, či by to malo být nesprávně, nezdá se mi to, ale mě tam raz upadla jak ten 34, takže hej no. Ale s tím Henschlovým King Tigrem mě probije úplně všechno, takže to ono je to jedno. Tak ale tam je to trochu těžší trafit, víš, to je ten problém, že tam v podstatě není toliko toho města, kde by to preletělo. No očivně to zase tak těžký není, když s tím dostanu každou chvíli. Tak jasné, War Thunder, já to beru z toho pohledu jako realita. A jako ve skutečnosti to asi něco toho, víš, vydrželo. Navíc ne všechny IS-2 měly poválečnou munici a tak dál. A hlavně, myslím, že to povedal sám Heinz Guderian, že Rusy netrafí pravou ranou nikdy v reále. Pride of the Fatherland. Fortice je Pride of the Fatherland. Oni netrafili to. To je jedno, prostě na... Jej, teamwork! Já jsem... Stalo, ale díky. Já jsem právě tam nechtěl vědět, protože jsem koukal, jak tam míří. A podel... Druhá strana rieky. A já už vidím.
Jako vážně, amo, chcípni. Cannon breach. No konečně. Tohle bombzy, kolik má to tvoje prdítko průraznost s tím teďkom rozstřílil toho Valentina? Oj. Tak, to jsem fakt nečekal tohle sto. Počkej, má zase klověš. O, má. A, už je po něm. Jo, tak to bylo pěkný, to bylo pěkný. Odsaď mě pánové fakt nečekali. A já se radši klidím trochu, zase zacouváme. A mohl se mi dostat oba, kdyby se mu nestřílel na tu věž, kterou očividně neprobiju. Nějaká Tva... dobrá duša v blízkosti mojej, která by mi pomohla, tu je? Po toho, kde seš? Jo, tamhle. No, tak tam se fakt nedostanu včas. Možná Mr. Bombs mi to stihnul. Napravo od tebe, ho vidíš na mapě, ne? Je zelený. Ok, už jsem se opravil, už netreba. Oj, oj. Kurva ne, tyhle ty věci ne. Díky bohu tomu, kdo to zabil. Hele ho, Parkan to tam zazdí. Tak to bylo cheesy jak svin. Suka bliat. Říkám bomzi, že to bylo cheesy jak svin, tak... Tak, teď když tady na mě padají všechny artiny na světě, tak... Vy tam můžete nějak vobět s těma vašima vozítkama a ne to. Nemusíte se bát. Jinak lokace nějakého jejich blobu by nebyl, alebo mám hurricane s raketami, tak... Nevím, teď většina z nich asi budou už jenom ty, že jo? Už jenom Ačka, takže na ty bych si zrovna moc netroufal, ale tak... Lítej tady někde nad náma a určitě se někde něco objeví. Jo, můžeš jít po jejich hurricanech. Jo, co to... Aha, oni jsou proti nám jenom Britové. No, tak to budou hurricany tady. Pokud je tady Mr. Bombs, všechny nesejme.
Je. Sakra, já jsem mu nesejmul gunnera. O, díky bohu. Ale, co to tam vidím? Yes! Kurva, jako co? Fuj, už jsem se dal. Jo, dokonce to, dokonce z Movasu toho máme natočený celkem hodně. Hlavně s lišákem, ale tam to zase trvá strašně dlouho toto nauploadit. Tak jdeme Reich? Jo, tak můžem. Takže tier 4, jo, máte všichni. Ale si to připravím moment. Na to jsou tady ty loadouty. Jsem lenivý vytvárat. Google Blitz Ferdinand. No Ferdinand mám taky, ale jako nerad s ním jezdím, protože no... Že je to Ferdinand. Jo, vy všichni máte všichni, dokonce ani nebudu muset nikoho kikovat, tak to je dobrý. Co pak tady je to? Fokouš, Ferdinand, Jagdpanther, vážně, vážně kartofle, Zendagraf Farco X6. S Jagdpancerom Langom by som mi mohl něco urobit, či? S čímže? Dlouhlavňový, jak pan... Jo, ten Koalian, nebo Google Blitz. A ne, uvidíme. Se očekáme, že dostaneme strašný rekt. To jinak nejde, jde len o to, že či se jim ten rekt trocha dá vrátit. Aha. Ale sero na to, přemýšlel jsem se nevzít verbu vent, ale... I když jo, místo toho Ferdinanda si ho hodím, protože ten Ferdinand se na něj v životě nešáhnu. 29 tisíc za krů. Ale na něj mám, myslím, že... Ne, nemám ten, no, nemám ten skin stažený, to je škoda. Polský Fiat a samochod panciérny. No ty vole, to jsou termíny. Skin. Je, tady jich mám trochu víc. Ano, to jste prakruto přísně. Tak jo, tak jdem. Další skoro nám. Ne. Putingrad. Sukin syn. Já beru Panther F, potřebuji si to vyjezdit.
jsem si přesně 50 návodů. Co je třeba ten skin? Oh. Jo, Němci proti všem ostatním, no to je úplně, to je úplně nejlepší matchup tohle. Kenik Tigre proti Spojencům a Rusom v Stalingradě. Tak to bylo, děti, učte se historii s Gaijinem. Ale o to nejde, ale jde o to, že prostě... Je hovado. Prostě všichni proti Němcům to je, že jo, to pak jako... Doufám, že ten Panther 2 zabil řidiče nebo roztrh pás, jak do mě naboural, fakt mu to přeju. Ale asi jo, když tam zůstal stát. Nejhorší je... Kazíš na Tiger Grupe. A i kartofl má jak Panther. Jsme tu pohromadě. A Tiger H1 tady s náma, chudák. Tyhle, odkud to ten King Tiger dostal tady? Sakra, sorry, já tě chtěl v oběd jenom. Že by pán byl Magyar, který má maďarský znaky na tom Panther 2. Podrž ho ještě chvilku v té palbe. Já ho ani nevidím, takže... Tamhle se někdo hýbal. Zaseknutá veža, nevím, odkud jsem to schytal, to je posadkáři mrtví. Od někde zlava, odtěl to léta. Já taky nevím, to ta vůbec se tam nevidím v tom. Jo, on tamhle střílí spoza toho hangáru, nebo spoza toho nádraží, no tak tam na něj fakt nemůžu. Ale překvapuje mě, jak dobrý gun depression má tenhle ten Panther F-ko teda. Tady stojím do kopce, ty vole, a to můžu střílet prakticky hnedka tady na ty vagóny. Blbý ty věci v těch oknech, není přes ně vidět ty tanky, tyjo. A kašlu na to charge. O čo, že oni tě vidí? No právě. Jo, počká, ta se... Asi bych se spíš měl věnovat tady tomu cap pointu, protože tam to trochu schytávají naši. Popravdě všichni naši jsou mrtví, Dave. Jsou mrtví, Dave. The enemy has taken the initiative.
To je 25, jo, to je ten discount Pershing. KV2. Oh, to mě nic neměl překvapit. Aha, to není tank, to je kámen, no, to je strom. Já jsem si říkal, kde jste sakra schovával ten židák jeden. Ale mě když trefí munici, tak to vyhořím. To není sovětská munice. Ale hej, aspoň mám Virbluhem. Tady když kon střílí. Já nevím, co, snad to jsou ty panzergranáty. Kdyby ten Xor, který je úplně poslední, mohl držet hubu s tím, ať furt zautočíme na A-point. To by bylo super. Bombs na levo od teba. Hono, oni to fakt kepnuli. Ačkama. Jsou štírci. Čeká, něco mi říká, že tohle to jsou ty vý... Budu se držet staré videoherní logiky a budu počítat s tím, že ty náboje označené červeně jsou výbušný. Protože není žádný způsob, jak bych zjistil, který je který. Běle jsou stopouka, myslím, a červené jako mal. To letí k nám nebo od nás, ty? A ah, tak ten letí. To letí k zemi. Jo, on ho tady kartofu dostal. No ty vole, ty máš štěstí. Já vím, to není štěstí, to je skill. Sakra. Zrovna když popojíždím, tak se tu rozseká Hellcat, který se mohl aspoň trefit a dostat kill za to, že on se rozsekal. No nekecejte, že mi to fakt vyhrajem, no... Navzdory všem.
Já jsem předposlední, já jsem za celou dobu za celou hru jsem si prakticky ani nevystřelil. Žádnou smysluplnou střelu. Takže já tu jen tak můžu jezdit tím. A já dneska si budu hrát jenom War Thunder. A nejseš Bombzy, je před tebou nějaký Dixon s pan. To je ten týpek s tím Pantherem 2, jak se na začátku o mě rozsekal. Nebe vypadá, že je čisté, no tak to ne to, no to... Znám na biotyp průbojný. Může být, tyhle jste byly výbušný, a to člověk neví. Já to celkem šlo, dal bych ještě jednu za ty Němce. Snad to bude nějaká lepší mapa než Putingrad. Mám premium tanky? Jo, mám tady Panzer 3N, to je premium jak hovado. Nebo bych se zase mohl koupit za skoro 5000 zlatých odlů Panzerwerfer 42, který je úplně na piču. Oh no, tohle tam opět taky má, že sranda. Dobře, tentokrát si vezmu King Tiger. A chcete jít na tu poušť nebo do těch skal? Tudíž jestli půjdeme na Ačko, na Bčko nebo... To, dobře. Já se přizpůsobím. Já zkusím dojet na Cčko, tam jsem ještě nikdy nebyl. Spawn 3? Já jsem se spawnul co nejvíc nahoře a co nejblíž frontový linii, co to jde. Já mám Glorious Brotherhood of Not skin na King Tiger. Oni v Gaijině asi sledovali Fury, vystřel na tom ty druháčku z bulometu. No, co? A ty vidíš ty stopouky zelené? No. Tak já se někam zakempím za kámen a asi už jako dál nejedu. A nebo ne, to by byla nuda. A já zkusím jít na to Cčko, tak... A tě nechám projedený a... Že radši chod ty první. Kdo mě kryje, mě tam nenapálil z boku a tady zkusím hnedka trhnout za ten... Za ten hrad. Já už tam v dálce něco myhlo, ale ten o mě neví. No tak, zkusíme na Cčko. Jaký jsou proti nám tanky, nevíte? Kernavero, no takovýhle. Tak to by měl být správný tyr, já si mám... No tak jasný, že všechny. Já jestli mám nabít APCRka nebo normální. Že APCRka sice probijou, ale ta střela vůbec nic neudělá. Teda aspoň naposledy jsem to zkoušel, třeba to do té doby, třeba to pečli do té doby. A hele, zase jsou na Cčku. Oi!
Téčko je tady napravo hnedka. Téčko stovka, napalte ho někdo. A pěkně kartofle. Dobrý, nikdo další už tam není, ale je možnost, že tam někdo přijede. Kartofle, tebe neprobil v tom jak panteru, nebo jak to? To není možný, je to ruský tank, ještě ke všemu je to ruský premiák, to mělo projít tak už máslem. Ani prémiák a súdruh Stalin nezachránia Kripla. Já jsem zrovna střel tak blbě jako do toho, že já jsem tam střel do země, jsem měl střel, mohl jsem ho dostat. Protože on tam prostě vyjel, viď, a teď se mu najednou objevili my, taková kolona. Tak zase zacouval a pak si to rozmyslel, protože je v ruském premiáku, takže to zkusí, viď, a... I když někdo by měl tady zůstat a kryt nám záda asi. Cože, Centurion, kde? A tak Denny, možná tam někde se zdržují ty křižovatky, kdyby se měli další, že jo, tak nám nevědou dozad. To si robíte piču. Hovno, tebe sundala ta BT-5 s těma torpédama. Ty vole. Oj. Suka, bliat. Tak ty už nikoho nesundáš, zmrde jeden. Aspoň s těma pomstili? No, samozřejmě jsem dost... Zabil mi loudra, oni ho vyměnili, takže místo něho je nějaký zdravý týpek, ale furt to nabíjí prostě 5 let. Hele to, hele, bomzy, střílej tam na něho, tamhle na ten, myslím, že je to Walker Bulldog, toho probiješ i s těma. I s tím kugublicem. Já mám jenom jednu ránu, takže ji musím načasovat fakt dobře, protože přibývám strašně dlouho. Ale sejmul jsem tu BT-5, tu raketou, takže to mě fakt těší. No, nádhera prostě, kam se na tebe hrabou, viď? Já si jdu opravit převodovku. Což bude trvat 25 vteřin. Cože? Kartofle, vidíš ho, jak je to za tou skálou na druhé straně, střílel tam na toho, na bomze. Ne, normálně na cap pointu, napravo, víc napravo. Oni jsou na druhé straně té skály. Ne, jako tady hnedka za rohem. Nalevo. Kernaveron. Ať mám aspoň na Pantera. Ne, nemám. Ach jo. Očividně hodně rychle. Já nevím proč, mi se tady nechce pustit preview video. Abych viděl jako v jaký části je zrovna ten stream. Enemy forces have captured a zone. Yes.
Kartofle, to tam máš 500-kilovou bombu, ne? Pod tím fokoušem. Já jsem to uhad. Jak tygr, no do prdel, to je bestie. Napravo, napravo bombsy, napravo. Vidíš ho tam? A z boku ho možná i prostřelíš. Ne, on jako na schvál zastaví za tou věžičkou, aby se na ní nemohl. To je tak, když k tomu C-čku nedá žádný pořádný spawn point, takže tam všichni jezdí prakticky tou samou cestou a navzájem si vyjíždějí dozad. Fox, to je to, víš odkud? A navíc si ji nepůjčil, jakoby jenom mě. Věděl to, lebo to Tom hovoril raz na streamu. Cože? O té MG42 to minule hovoril tom na streame, lebo on tam spomínal Fox vás a on tam potom niečo povedal, že vám požičiaval do maturitného videa a niečo či čo. Aha. Tak mi pak pošle link, toto kouknu. A IS2! A moc daleko kartofle. Škoda ale. A překvapivě jsme prohráli. Mission failed. A dáme ještě jednu. OK, já tuto dám a potom končím. Jo, no, především se na to taky jsem. Google má 100 mm průnost, tak jako to je celkem dobrý, když se to zamyslíš, ale na týru 4. Kdy, jako by u německých tanků by to nebyl problém, Pantery a to, a třeba i Ferdinanda z boku by se tím rozsekal úplně v cajku, ale IS2 a tak, to už trochu horší. A tak. Může tě těšit to, že Volker Bulldog toho rozseká úplně všechno. Jo, další suprová mapa. Je dvojka, tak jak se, jakmile se k tobě prostě dobře otočí. Jo, když vyjíždí spoza rohu, tam má tak úžasný weak spot vepředu. Jak má to zúžení toho trupu, tak
tam prostě, když ji střelíš, tak ona končí, protože zatím má hnedka munici. Jo, takže to no, to je lepší střílet tam, než do věže. Já si pojedu směrem na Ačko, takže to... Takže beru Konktogra. Změňu žru. To je asi poslední, co dám, pak asi půjdu s Fifou a to ostatní má na civilizaci. Jak vám připadá, tak trochu vybledlá ta hra od toho posledního updateu, jako od toho grafického updateu, co to toho se to měnili. Jo, asi mi tam dávali ten nový shader a takhle. Ne, no, připadá mi takový... Je sice hezký, že to není tak přehnaně barevný, ale... Teď jak koukám na toho King Tigra, když na to mám skin, tak je to takový prostě vyblitě černý. Já super, další komouš. English motherfucker, do you speak it? To je super, jako AIčka jsou tady štugy FK. Isn't that great? Když tak tady ten chat si hoďte na to, na skvát, ať to tam nepíšeme do toho, že jo. No tak jasně, já... Prostě mě přiletí rána, víš co, končím to, už jsem s tím jako smířený. To je co tamhle, to sakra? Jo, to je sníh. Skvělá drefa kartofle, škoda, že to bylo vajíčko. Tyhle, tady na někoho střeli tou dírou v tom. To bylo číky. A někdo tam musí být nalevo, když už to kepli. No ale ty vole, kdo to kepnul a jak? Teď všichni odsuď. Sakra, zprava, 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 to je 44. A neprobila. Kde? Napravo, jakoby u řeky. Směrem k řece. Tam vyjela té 44. Neprobil jako zázrakem. Hej, viděl jsem ju. Normálna 44, nie je ta 120 nová, že? A normální asi to vypadalo. Okay, oh. Klima, jde po ňu. Za náma, za náma. Za náma, tam je Centurion nebo nějaká kvěle kravina. Mám 44. To je divný. Když tam byl, proč nevystřelil? No tak jako stěžovat si nebudu, viď. Poškoděný číky, bríky. Nemá, že on tam vyjel, tamhle nahoře. On tam si mu kartofla, vyjel tam. Dobrý, že mohl mít poškoděný záver kanon. Jo, tak to je možný.
A pozor, od našeho spawnu, další T něco, vypadá to jako T3400. OK, otočím se a jde ti pomoct. Já už tam koukám, už jsem tam na to na Anglenej, ale... No a teď zase než vyjede. Oh, hi there. Tak já jsem mrtvej, protože já jsem se samozřejmě to neprobil. Sorry, já se tam nestíhnu dostat včas, já musím ještě prelézt cez... Nie, já najprv musím umřít, lebo má něco. Našel jsem ten Centurion. Vyřadil jsem mu převodovku tomu Centurionovi. Hej, zmrdni, proč mi furt musíte ničit, zasekávat věž? Čupky jední. Jo, střílejte, hele... No, já věřím, že máš, aha, ty už jsi mrtvej. Jo, to je Kernaveron, ne Centurion, no, kdo se v tom má vyznat, vypadá to všechno stejně. Ale hele, můžu si vzít něco novýho. Já jsem mu třeba Panterevko. Je dost blbá věc, ale... Jo, počkej, my nejspíš máme na spawnu, jak to tak vypadá. Pozri si statistiky týmu. No, to je dost špatný, když my jsme jako ty nejlepší. A to jsme udělali více méně kulový. No, ale jsi sejmul tu 44. Tak jako celá moja práce bylo to, že jsem se v čase dostal do kepovacej zóny, vystřelil raz po jedné T-44 a nechal se rozstřelat červenou, no, či jak se to číta po... Jo, oni jsou tady nahoře, aha, tak tam jsem zrovna fakt nekoukal. Jak se tam dostal ISko, to mi zůstane navždy záhadou. Máš nějaké letadlo alebo něco podobné? Ne, já jdu spektitit kartof, a ten si letí pro bombu, tak ne. Panzer je tam nahoře, IS-2, čum tam ty hovado. A to nemá cenu. Duspekty ti tebe, Denny. Tak to se ještě načeká, že já mám vstupu, to kým tam doletím, tak to je skončí. A jak už jsi celkem blízko. A tam kolem, u toho našeho spawnu by si mohl vidět to IS-ko, jak tam je na tom, na tý hradbě, jakoby. Jestli už ho nikdo nesejmul. A nebo taky ne. Prečo nemá D5 aerodynamické brzdy? To měly jenom ty early štuky, prej. Ne, malý, je starší štuky. Jo, počká, aerodynamické brzdy, to... Já nevím, proč se dospěl se sirenou. Tak nic. Ale to jim... To teď všem bombám přidali tu roznětku, nebo... Ano, všetky bomby mají časovanou rozbušku nějakých 5 sekund. Tak to je na hovno. Dokonca. Však s týmto sa lietávalo na statické cieľe s takýmito rozbuškami, ne na tanky. No díky, ja koukám, tyjo, to na mne spadne bomba, ja mám čas dojít si pro čaj a pak ešte odjet. Allahu Akbar. Hajzli. No, tak dobre, vlastně... Dobre, ja už idem, majte sa. Cože? Že ja už idem, tak sa majte. Já bych ho možná zabrit, ale asi na to seru.
Hold si ten Cromwell, Matildu a Valentine budu muset odemknout někde jinde. Nebo chcete dát ještě jednu za Brity? Preview, ale musím říct, že jak jsem tam umíral s tím King Tigrem, tak jsem aspoň něco vydržel. 200 mm, aha, to chápu, proč by to mohl být problém to probít. Měl jsem střelen na Lower Glacy. To je ale fakt dobře pancerovaný, já jsem nahoru. A. To je tak, když ten tank vidíte poprvé a nevíte, co máte dělat. Dvěstě milimetrů. To je dobrý, tady to má 200 mm, ale ta Gunman letka, tady 165, to by šlo probít. Já už to pouštím. Kuba! Jo, asi na vrchní spawn. Jo, ten Assault Fuse. Dobře, klidně, jako by se to mohlo ve skutečnosti používat na něco, co dělá ve War Thunderu. A ne, jestli tam dali tak, aby to... Takhle, teď si všichni místo bombardérů vezmou prostě útoční letouny, co mají rakety. A nic se jakoby tím nevyřeší. Jestli to dali tím, jestli to dali kvůli tomu, že jakoby hodně moc dostávali tanky od letadel, nebo já nevím. Ne, to není třetí týr, to je druhý týr, jsou tady Cromwelly maximálně, Stuarty, taky A13-ky, je tak namíchaný. Dobře, ten Wolverine, no ale... Ne, ten Achilles. Achilles je vlastně 17, dobrovka. No, to je ono, když ty rakety... Ono se to často stává, že ty bomby prostě spadnou pod mapu. Já jsem jednou s Valentinem a někdo na mě hodil bombu, ona se mi odrazila od tank, spadla na zem a normálně se začala propadat do země, bouchla někde, buch ví kde, jak měla tu útočnou roznětku. A stejně to píčovina, protože to... Jsou úplně zbytečný jakoby házet ty bomby, pokud to... Aj, sorry kartofle. Jo, trefil jsem jí drivera. Já zkusím vytlačit sem nahoru. A Panzer 3 tady už jede. Ricochet, tak to ani hovno. A už jsem ji dostal. Bacha, tady nahoře. Panzer 3 a Panzer 4 tam jsou. Panzer 3M, ten s těma širzenama. Panzer 4Gčko to vypadá, nebo F2. Já mám rozbitý závěr kanonu, takže já nemůžu střílet. Ještě na mě spadnul strom. A, už to jde. A, doprčit. Stuarte, hop. Non-penet... to mi pojďte prdel.
A tak kartofl má aspoň ještě Valentine, tak to není úplně ztracený. Kolik mají ty panzery z bo... Do prdele. Kolik mají ty panzery z boku? Nějak 20 nebo 30? Protože jestli 20... Myslím, že 30. To s tím asi ne to. John Cena. Sakra, on je tady. Já tak proto z toho nikdo neviděl. Zhebni ty svině! Já to jdu kepnout, hoši, ať jsem aspoň trochu užitečný. Ale nik nevadí. Co, nějaká letadla na obzoru, nevypadá to? Jenom naši. To si děláte srandu. Tady je téčko, proč já zrovna musím potkat téčko? Naštěstí ho se jim tady ten Cromwell. A jo, tenhle ten Kentan. Shit, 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 shit. Spamnu se jim štuk nebo něco na bázi kartofle. Jdu ho rozstýlit. Kurva! Kurva! Kurva!
Dělej, rozstřílej ho, zatímco kouká na mě. Střílim mu do kanonu, snad to něco udělá. Jo, počkat, to je ten štuhl. Tak to se dívím, jak to, že jsem od něj tu ránu přežil, že mi to zabilo jenom toho, on... Může vůbec štuhl střílet ty, průrazný. Já jsem Volavka, ne Kamzík. A teď jdu kepnout nějaký point. Aha, to je 50. Tak proti tý bych ti taky nepomohl. Suka, bliat. Zrovna před štuk věru. Jo, nech mě hádat, udělalo to naprostý nic. Nevím proč, ale nějak jsem tomu schopný uvěřit. To je nejlepší, když vystřelíš, ta střela se sklouzne prostě po pancíři. Ani jakoby tomu jako nějak ne to, prostě jenom se sklouzne, ne že by se odrazila. Jo, sklouzne se, narazí do věže, kterou by pak normálně měla probít, ale už to prostě neudělá. I když je ta věž prostě třeba 20 mm silná, že jo, ty jsi měl a máš průraznost sebevítelkou. Jako chápu, že ta střela prostě nějak se třeba poškodí, ale když se to normálně prostě sklouzne. Že to prostě, když to dopadne pod úhlem třeba 2 stupňů, jenom se to sklouzne a narazí to do věže toho tanku, takže mu to vůbec nic neudělá. Přitom by to mělo, že? Aspoň třeba turret ring by to mohlo poškodit. Bullshit. Tak se 100 mm průrazností, toto T50 by měla být na půl, hele. Čeká, kolik má pancíř vlastně, já už jsem na to zapomněl úplně. Kustomizace. Armor. Aha. Tak zase jako dobrý. Tak určitě, víš co, tak určitě. Proč? Proč mi ten Cromwell trvá tak dlouho? Já chci Cromwell. Vypadá, že je load of fun. Jo, taky jsem...
Taky jsem koukal, tak jsme se tomu s kámošem smáli, že je škoda, že nikdy do hry nepřidají to kouřové granáty na tanky. Protože kouřové granáty používali všichni, kromě Rusů. Teda nepočítaje poválečný tanky, že jo. Že Američani měli, Britové taky měli, že jo, to je tady vidět i třeba na těch Matildách. Němci je samozřejmě měli, ale Rusové ne. Takže proto je tam nepřidají do hry nikdy, protože... Russian bias. Ano, čet je mrtvej. Tak dejte ready, dáme teda ještě jednu. Už kolik mi zbývá? Ještě 3000 expů na toho Cromwella. To si za jednu hru mít nebudu. Jo, Američani měli na Shermanech. I snad ty Stuarty, jedni z prvních, tam jsou vidět ty kouřový, ty flusače, že, ty trubky na to. Že Američani minimálně na těch Shermanech měli kouřové granáty a i ve skutečnosti, nejenom ve Fury. A já jdu na spawn point 3. Víte, co mě fakt úplně dostává, když se spawnou přátelský tanky do hry, tak oni se spawnou, ale se až po 3 vteřinách je teprve můžete vidět. To je vždycky je nabořím, že jo, říkám si tyhle, proč mi ten tank nejede, najednou se přede mnou objeví spojenecký ten. Spawn point 3. Jan Růžička 155 je správný Říšan. Děkuji moc krát. Oj. A ta byla pěkná. Ne, tam na levo. Suka. Ne, tam napravo další. Tak těch jsem si fakt nevšiml. Ale hej, můžu si vzít další tank. Crusader 2 FTV. Ale já nebudu dneska streamovat Civ 5, možná na ní půjdu, ale ne to. A je v pohodě, Denny, tak tomu patří. What? Jo, tamhle. Aha. Tyvo, to je ten samý, co mě zabil minule. Ne, tak to je zase nějaký jiný. Kolik jich tam kurva je? Já jsem měl vzít ten bombardér.
No, už se tam hrnou tyhle Matildy, úplně všichni. Vidíš, jak je nenážranej, ty jo. I ty patrony. Spolknu. Proč je tak kluský? Ano, they done fucked it up. Jaj, těch tam je. Já s tím počítám, viď? Stejně jako jim nic neudělám tady s tím. Matildě už vůbec ne. A tamhle toho zmrda bych mohl dostat. Ne. Ještě trochu. Co je, proč nemůžu hejbat turetem? Žádný prdel, ne? No, očividně zas takový nemám, když tam na toho borce jsem střílel a vůbec nic to nedělalo. A ah, už jsem tady. Já, že tady se ty hity teďka registrují. Jo no, ale ty fakt se to registrovalo nějak blbě, předtím, hele, ještě, jo, ještě mám ten. Vyšistický ten, bombardér. Ne, vážně, ty vás není střílel. A ono to prostě nic nedělalo a hity mi to začalo psát asi až po 3 vteřinách. Akorát tady musím sletět trochu níž, protože tady ten bombardér ve výškách není moc dobrý. Sice tam budu mít tu hroznou roznětku útočnou, která je úplně největší píčovina, co jsem kdy viděl, ale... Něco mi říká, to co jsme asi prohráli, ten štuk A nás nezachrání. Ten bombardér se byla Boston, no nebo tady je označený DB7. Má 4 bomby, 500 liberní. Nic jinýho. To bych si myslel, že 4 bomb radši vzal jednu velkou pořádnou. Když už teda musím to hodit tak. Ježi, to je prémiák, hele, to, že někoho zabiju klidně sebevražedně. Jo, takhle to myslíš, aha.
Tak co, kde jsou nějaký ty? A tamhle na sebe střílej. Škoda. Zkusím to hodit tam na nějaký mezi těma kamenama tam. Tam by se to mohlo trefit líp. Bych nějaký musel vidět. A jo. Ale já mám svůj vlastní kulomet, já po něm jdu. Hit. Já mám kill assist. A to jsou šroty tohle. Náhodou, těch kulometů mám vlastně celkem hodně tady na tom. S tím by se dal něco spáchat. Ano, viva la France. Nechte mě bejt. Aj, o kurva. A Matilda dostala kill. No tak zpátky do hangáru. Jo, 250 liber, no to ještě líp. Jo, mám talisman. Hurá. No. Lel a Lamein. Jo, to je dobrý. Lel a Lamein. Tak fajn, ještě jednu teda. Ale už fakt poslední. Mozdok. Já si jdu na dvojku. Hoši. Всем удачи! Сука, блядь. Ale nevypadá to, že by tady, no je tady Cromwell a Matilda, no ale jinak to jsou samý Crusader trojky, to vypadá. Proti nám, jsme Američano-Angličani proti Ruso-Angličanům. Idi v op... Psus, je něco. Prima šít někam, já už to další už nepřečtu. Ne, da. Počkej, ještě já. Ničevo. Chcete vidět jednu vtipnou věc? Pojedu tady, tady máme brod, že abyste se dostali přes řeku. No tak tady tu normálně pojedu.
Ale return to the battlefield, takže mu to musím projet tou řekou a vyjet se to tady po tom kopci. Já neumím rusky, já jsem se jenom učil tři roky jsem se učil ruštinu na škole, ale furt neumím rusky, akorát umím číst azbuku, to je tak všechno. A ukažte, na co tam pálíte, hoši? To je dobrý tady. Prostě ta mentalita toho, jo, že většina hráčů prostě jede na cap point. Prostě na cap, jako není to špatně, ale musí se nějak rovnoměrně rozprostřít, protože aby nechali prostě třeba celý flank odkrytej, že aby tam to mohli obět. Proto já tady lezu po těch skalách, že jo, kdyby tady náhodou někdo byl. Oju. Tak si tam nějak pomožte, já teď na to fakt nemám čas. Ano, že tady ten gentleman je mrtev, ale musím se přesvědčit. A gun depression. Horibru gun depression. Ale ten už je taky tuhej. Tady nikde nikoho nevidím, což je dobře i špatně. Dobře, pokud tu nikdo není, a špatně, pokud tu někdo je. Co vy dva, už jste se narovnali tam. Jo, za tohle to byste měli dostat ten teamwork. To si děláte srandu, ne? A on už je mrtvej. To je zklamání. Cože, Tomáš StarterCastu právě live odinstaloval War Thunder. Toto až tak nasralo, jo. A já se mu ani nedivím. Cože, jaká nehoda? Nehoda Bobbyho nebo co? To si děláte prdel.
To mi nemůže probít gunmantletku. Kartofle Hope? Je tam v tom příkopu. Tak ještě engine potřebujeme. Ano, ano, skip, ano, dobrý, nazdar. Super. Furt nic, už to vypínám. Pěkně jsme se drželi na 10 sledujících, což je pěkné. Ještě Twitch. Tartarus. Dobře, tak já už jdu to, tak já už jdu pryč. Možná se budu koukat na Tomáše, jak hraje lodě. OK, tak se to mějte. Bohem. Opět jsem měl 0 ztracených snímků za 2 a 2,5 hodinu vysílání, takže bych to mohl začít dělat častěji, protože internetu to očividně už tak moc nevadí. Co je sakra ten stropol? Nic nebude. A máš to, Foxy, to máš za ten svůj blbej stropol, nazdar. Dobře, jsi odbanovaný, ale už to tady nespamuji.